zájem. Ale teď míříme k výsledkům. Kristýna Malá má slovo. Ano, pojďme se tedy podívat na tu celkovou mapu Spojených států amerických. Je důležité zmínit, že k tomu vítězství ten kandidát potřebuje 270 hlasů volitelů. K vítězství chybí Donaldu Trumpovi, tedy republikánskému kandidátovi, přesně 40 hlasů volitelů. Dále se můžeme podívat na ty klíčové státy, což jsou tedy ty swing states. Je to například Arizona, je tam sečteno právě v tento moment 50% volebních okrsků. Vede tam s náskokem více než 7000 hlasů republikánský kandidát Donald Trump. Dále je to stát Georgie, kde také vede republikánský kandidát Donald Trump o více než 118 tisíc hlasů a tam už je sečtených 93% volebních okrsků. Uvidíme, jestli se to ještě nějakým způsobem změní. Další z těch rozhodujících klíčových států je Michigan, tam se hraje o 15 volitelů, tam také vede republikánský kandidát Donald Trump a je tam sečtených téměř 45% volebních okrsků. Dále další swing state, to je Pensylvánie, to je opravdu ten nejdůležitější, kde se opravdu hraje o každý hlas, tam se také samozřejmě hraje o 19 hlasů volitelů s náskokem více než 200 tisíc hlasů. Vede republikánský kandidát Donald Trump a je sečtených téměř 84% volebních okrsků a také Wisconsin, tam se hraje o 10 hlasů volitelů s náskokem téměř 100 tisíc hlasů vede republikánský kandidát Donald Trump. Tady se můžeme podívat na rozdíly v zisku kandidátů ve swing states, což jsem teď popisovala. Ty nejmenší zisky je například v Arizoně a v Georgii, kde je to o půl procenta procentního bodu. Dále například Severní Karolína, tu už má republikánský kandidát Donald Trump jistou. A například Pensylvánie tam vede o 218 tisíc hlasů. Je to tedy téměř 4% body, stejně tak jako Wisconsin. V Michiganu je ten rozdíl nejvyšší, téměř 5%. Bodů. Samozřejmě v těchto volbách se také hraje i o nové rozdělení sil ve sněmovně reprezentantů. Republikáni nebo demokraté potřebují tedy nadpoloviční většinu těch 218 hlasů. Zatím k tomu mají více republikáni, tedy 174 hlasů. Zbývá rozdělit ale 130 křesel. A to samé se děje i v Senátu, nové rozdělení sil. Tam se hraje o 51 hlasů a zbývá tedy republikánům jeden hlas, ale zbývá rozdělit zatím právě ještě 8 křesel. No a poslední máme aktuální výsledek ze státu Hawaii, což ani není tak překvapivé, protože demokraté v tomto státě vítězí a je tam vítězkou tedy Kamala Harrisová se ziskem volitelů 4. Tolik Kristýna Malá, jeden z těch aspektů, který člověk sleduje ve chvíli, kdy nic není jisté, tak je proslulý Needle New York Times, kde se ukazuje ta pravděpodobnost vítězství a skutečně ta míří stále více do červenějších a červenějších barev. Ta pravděpodobnost, alespoň pohled tohoto zdroje na vítězství Donalda Trumpa, už začíná devítkou, je to 90%. Tak kde se rodí ten potenciální triumf Donalda Trumpa? Na to už může odpovědět Petr Suchoň, který opět dostává slovo. Libore, já děkuji. My, když jsme se vlastně sešli v tomhletom studiu zhruba před 8 hodinami, když já jsem začal vysílat, tak jsme řekli jednu věc, že Kamala Harrisová potřebuje jednoznačně zazářit, aby zopakovala úspěch Joe Bidena, protože v roce 2020 to, co předvedl Joe Biden v těch státech, kde obvykle demokraté nevyhrávají, tak to bylo něco úžasného. Jedním z těch příkladů byla Georgia. I když tam dokázal Joe Biden mobilizovat v roce 2020 zejména afroamerické voliče, tak i tak to nakonec bylo o 11 000 hlasů, 0,23% bodu. Letos v Georgii je to mnohem jednoznačnější. Pojďme se na to podívat. Sečteno 93% hlasů, jak je na tom Donald Trump. 50,8%, 2 miliony 600 tisíc hlasů. Kamala Harrisová 2 miliony 483 tisíc hlasů a o více než 2% body zpět. V porovnání s tím, co předvádí v letošních volbách Kamala Harrisová, můžeme říct, že v roce 2016 byla v podstatě Hillary Clintonová hvězdou, protože Donalda Trumpa dokázala v počtu absolutních hlasů porazit. A bylo to jenom o pár desítkách tisíc hlasů, například ve Wisconsinu, Michiganu anebo Pensylvánii, a Hillary Clintonová mohla být prezidentkou. Opravdu rozhodlo málo. Letos málo rozhodně nerozhodne, protože pokud se podíváme na Pensylvánii, máme tady sečteno 84% hlasů a ty hlasy, to je jednoznačné vítězství pro Donalda Trumpa, který si po 8 letech, už je to prakticky jisté, vezme Pensylvánii zpět. Přes 3 miliony hlasů a 51% o 2% body zpět je Kamala Harrisová.
Ještě nemáme v těch ostatních státech té modré zdi, která už opět nebude modrá, sečteno spoustu hlasů, ale pojďme se na to alespoň podívat ty dílčí průběžné výsledky. V Michiganu 47%, sečteno Donald Trump se dostává k počtu hlasů 1,5 milionu, už nějakých 140-150 tisíc hlasů tady Kamala Harrisová ztrácí. Pojďme se podívat na detaily, kde by to mohlo být. Hrozně dlouho jsme čekali na údaje z toho nejlidnatějšího okresu, jehož centrem je Detroit, téměř 700 tisícové město. Wayne County už nám přišlo alespoň 15% sečtených hlasů. Tam Kamala Harrisová zatím vede s počtem 62%, 36,4% pro Donalda Trumpa. Tam bylo jasné, že ve Wayne County, kde se nachází kromě Detroitu také ty další legendy centra automobilismu, jako je Dearborn, rodiště pana Forda a tak dále. Tam bylo jasné, že Kamala Harrisová bude bodovat. Otázkou bylo, jak velký bude ten rozdíl mezi ní a Donaldem Trumpem, protože Donald Trump věděl, že když nestratí v těchto těch counties kolem Detroitu, tak to může ve zbytku Michiganu dohnat. Pojďme se podívat do sousedství stále ještě předměstí Detroitu. Oakland County, to je jeden z těch nejbohatších okresů, sečteno 79%, Kamala Harrisová 53,9% hlasů, 343 tisíc, ten rozdíl mezi ní a Donaldem Trumpem je nějakých 28 a 43, přes 70 tisíc hlasů, to rozhodně stačit nebude. A ještě jeden příklad za všechny, tohle to je Lalenau County, což je jeden z těch counties, které v roce 2016 volili Donalda Trumpa, v roce 2020 Joe Bidena. Tam Kamala Harrisová nakonec ten modrý okres, co by symbol toho, že ho získají demokraté, pravděpodobně udrží. Dříve republikánská bašta Kent County, centrum Grand Rapids, sečteno 64% hlasů, zatím Kamala Harrisová 56,1. I tam to vypadá, že Kamala Harrisová udrží Kent County. A pojďme se ještě podívat na předměstí Detroitu, Macomb County, taková ta tradiční republikánská bašta, tam máme sečteno nějakých 36% hlasů a i tu zdá se bez problému Donald Trump udrží se ziskem 57,5%. Uvidíme, jak ty procenta budou nabíhat dál, když se budou sčítat hlasy. Ještě stále čekáme na údaje ze Saginaw County, což je jeden z těch boomerang pivot counties, které v roce 2008-2012 volili Baracka Obamu, pak Donalda Trumpa, pak se vrátili k demokratům a volili Joe Bidena. Uvidíme, jak se tenhle ten Bellwether County bude chovat v těch letošních volbách.